Třetí věc je, jakou svoji osobní radu by si dal mladým sportovcům, když se nachází ve fázi, kdy jim to nejde, nebo když se jim prostě nedaří? Tak já ze svých vlastní zkušenosti vím, že jsem si vlastně už jako na začátku, když jsem začal dělat sport, což byl teda původně hokej a ne házená, ale ve finále je to v podstatě jedno, tak jsem si víceméně stanovil, nebo jsem si řekl, čeho bych chtěl dosáhnout, kam bych chtěl směřovat. A z téhle cesty jsem v podstatě nikdy neustoupil ani o kousek. Prostě jsem si rovnou namotivoval, kterým směrem by se chtěl ubírat a ten směr si držím. A bylo mi v podstatě jedno, ať se mi v tom okamžiku dařilo nebo ne, v kterém období mýho vývoje se mi dařilo víc nebo méně, bylo nejedno, ale vůbec to o mě nerozhodovalo, jestli pod tíhou toho, jestli se mi znovu daří nebo ne, jestli už to byly své cesty, takže já si myslím, že pro mě bylo podstatný mít jasný cíl, kam chci směřovat, čeho si dosáhnu v tom sportu a proto bych možná i toto doporučil těm mladým sportovcům, kteří začínají nebo kteří se ještě stále v tom sportu vyvíjí a zdokonalujou. Prostě najít si svůj cíl, jít si za tím a i v době, kdy se nedaří, samozřejmě to vzít jako, že to k tomu patří, protože jsou vždycky fáze, kde je člověk dobře, kde je člověk nahoře, kde je dole, to je naprosto běžný. S tím se musí počítat a musí se s tím naučit žít a musí se to naopak každý sportovec snažit využít ve svůj prospěch, získat si z toho zkušenosti, říct si z toho to pozitivní a pomůže ti to potom v dalším vývoji. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji.